Vážené posluchačky a vážení posluchači, vítejte u podcastu projektu SIPO, který přináší Národní pedagogický institut. Dnes na téma Učitelé a děti na TikToku. Od mikrofonu vás zdraví Václav Maněna. Spolu se mnou je tu Pavel Matějček, odborník na kybernetickou bezpečnost. Pavle, vítám tě. Zdravím tě, Václave, a zdravím i vás, naše posluchače. Dobrý den. Ještě než se podíváme na dnešní hlavní téma, tak nás prosím tradičně seznám s nějakými aktualitami. Jo, měl bych tady zhruba tři aktualitky, jako vždycky, když to náhodou nepřešvihnem. První taková se nejzajímavější z tohoto týdne byla chyba na webu FBI, která umožnila rozeslat tisícovky podvodných e-mailů. Takže i ty největší hráči, který byli nejvíc všechno nejlíp zabezpečený, bohužel udělali chybu a díky tomu došlo tady k tomu zajímavému zneužití. Takže i FBI byla, řekněme, hacknutá, ať to zní zajímavě. Další zajímavá věc, tak to byla novinka, která mi přišla od tebe, která se objevila na rychlovce CZ, a to byla informace o vyhledávači u.com, uh, neboli ty.com. A to je vyhledávač, který bude poháněný nějakým neuronovým enginem. Mělo by to být všechno udělané trošku jakoby jinak, mělo by to být personalizovaný přímo pro tebe, nicméně by to na tebe nemělo cílit žádný reklamy a slibuje to právě velkou ochranu soukromí. Umí to vyhledávat, co jsem koukal na Stack Overflow, umí to vyhledávat na GitHubu a dalších věcech, takže možná i programátoři budou mít velmi usnaděnou práci, ne-li oni někteří možná přijdou díky těmhle vychytávkám. Takže you.com určitě nový vyhledávač, který stojí za pozornost, minimálně se na to podívat. No a poslední aktualitka nám dělá takový hezký oslý můstek k tomu dnešnímu tématu. A to byla informace o tom, a ona už je teda asi týden stará, ale i tak je to zajímavé, že Facebook smaže data o více než miliardě lidí, u kterých se zaznamenával nějaký biometrický údaje, respektive se zaznamenával otisky jejich obličeje pro tzv. face recognition, rozpoznávání obličejů. Takže tyhle ty údaje budou teď dodatečně smazány i jako ex post, takže pokud o vás Facebook teda tam měl, tak se jich zbaví a váš obličej by neměl nikde v žádných vyhledávacích enginech figurovat, aspoň co se týče nějakého deep learningu a dalších věcí. To je přesně vlastně, ty si to řekl, že Facebook tvrdí, že něco smaže, ale jak moc se tomu dá třeba podle tebe věřit? Ale já si myslím, že oni to nějakým způsobem smažou, nicméně už to asi něco jako udělalo. Jo? Myslím, že třeba nějaká ta analýza, která tam byla potřeba, už proběhla, nebo jsme na tom vyzkoušeli, co potřebovali. V tuhle chvíli ty data smažou. Ono se nejspíš tam pak jednalo o to, že je někdo jako našknul z toho, že teda to sbíralo neoprávněně. Já si myslím, že se do těch prvních použití brzo vloudí nějaká taková větička, která bude říkat, že Facebook to využívat může a pak to využívat začne znovu. Takže možná bych se na to dal pozor, něco, takového by se dalo od nich čekat. Zkrátka, stejně jako na jiných sociálních sítích platí, že člověk by měl být trošku opatrný s tím, co tam dává. No a tématem dnešního dílu je. Možná nejpopulárnější sociální síť v současnosti, ale rozhodně je to nejpopulárnější sociální síť mezi dětmi a mladými lidmi. A to je TikTok. Tak prosím tě, seznam nás s tím, co to vlastně TikTok je, k čemu bychom to třeba mohli přirovnat a jak je to s těmi uživateli k čemu bychom to mohli předovnat? No, jestli jste někdy slyšeli o pekle, tak TikTok se dá předovnat k peklu. Jo? <laughs> ne, já si myslím, že TikTok je určitě zajímavá sociální síť a určitě se jim nedá upřít to, že strašně rychle vyrostla. Jo? Když se podíváte jako na jiné sociální sítě, tak tam TikTok tam měl jako raketový nárůst, jakože fakt raketový asi to mělo něco společného s tím, že vlastně když začínal, tak jako děti byly na Facebooku znuděný, protože už tam byly jejich rodiče. Instagram vlastně poskytoval v té době jenom statický obsah v podobě obrázků obrázku a, a to tu prostě mladou generaci nebavilo. Oni chtěli prostě něco rychlého, úderného, hejbacího se a s muzikou. Jo? Prostě asi jako každá mladá generace, včetně nás, měla ráda něco, co jak jsem si říkal, bliká to svítí, to hraje to. Tak to samý vlastně přenes TikTok a dal vám to vlastně jako instantně. TikTok vyrostl ze starší sociální sítě, které už tenkrát jako na ní frčily 13 letý holky a hlavně teda 13 letý holky a ta se jmenovala musicaly muzikal a to spočívala v tom, že tam vždycky nějaká prostě holčina udělala nějakou jako kreaci, nějaký taneček, do toho hrála muzika a ve jste měli jako na podobě, a pak se to různě jako hodnotilo, komentovalo. A z toho ten TikTok, on vlastně jako nějak snad jako koupil a pak na základě toho jako vyrost. No a samozřejmě tam už pak nešlo jenom o nahrávání nějakých tanečků a začaly se točit krátký videa. A celý TikTok je teda postavený na krátkých videích. Dodal bych, že to celý patří Číně, o to se budeme bavit jako za chvilku dál. A aktuálně v roce 2021 překonal jednu miliardu uživatelů, což je ohromný číslo. No Pavle, nedá mi to, ty už si to trošičku naznačil, říká si 13. holky. To znamená, že na TikToku najdeme určitě i mladší děti než je 15 let. Dokonce teďka se jako rozjela na LinkedInu mezi mojí sociální bublinou jako zajímavá diskuze o tom, kdy dát dítěti první mobil a samozřejmě to sklouzlo k tomu, jako kdy je vhodný začít tam řešit ty sociální sítě. S tím, že vlastně jako většina rodičů je smířená s tím, že to dítě tam chce být dřív než ve třinácti, Typicky kolem desátého roku tam v té diskuzi padalo. A já si myslím, že od těch devíti dál to ty děti jako začnou jako chtít mít nějakou sociální síť, aspoň aby se s někým jako psali a jsem tam postali fotku. A pak to samozřejmě jakoby ten tlak na ně roste, ten společenský tlak, či ostatní to mají, teď, když to, teď, to jedno dítě nemá, tak jako je sociálně distancovaný, vyloučený, to prostě jako zase nechcete, takže ano, jako je tam problém s tím, že je tam spousta mladších uživatelů než těch 13 let. Samozřejmě se založí fejkový profil na otázku, je vám více než 15 odpoví, že ano a, a je to. Jaký byl tvůj první dojem z TikToku? Já vím, že ani ty, ani já jsme před natáčením tohohle dílu vlastně aktivně ten TikTok nevyužívali a zajímalo by mě, co to na tebe jako budilo za dojem, když jsi poprvé na TikTok zaregistroval. Nebo respektive, když jsi to viděl poprvé protože spoustu toho obsahu vidíš, ještě než se zaregistruješ, to je normálně volně dostupné. Já jsem si říkal, že z toho pak třeba natočím nějaké jako video, abych udělal nějaký jako jednoduchý průvod a fakt je, fakt jako přihlásit se na TikTok a nějak říkáš, že se nemusíte přihlašovat, protože zjistil jsem, což jsem nevěděl, že TikTok už je jako docela dost funkční i na webu, takže už na webu můžete koukat a TikTok nemusíte to mít ani jako v mobilním telefonu. Dokonce ten web funguje i na tom, abyste mohli nahrávat pak videa, když jste zaregistrovaný a tak. Ale jinak moje dojmy z toho byly dva. Jo. První dojem byl: Na tohle už jsem asi moc starý. Tak to byl fakt ten první dojem, který jsem z toho měl. A druhý dojem, asi po hodince používání, kdy jsem opravdu, když řeknu lidsky, jako tupě scrolloval těma videama a koukal na to, co se tam děje tak jsem jako zjistil, že by to byl super nástroj pro nějakou propagaci, třeba když my se jako vidíme bezpečnosti, tak všichni víte, že já jsem hrozně upovídaný, to uslyšíte teď. Jo. A tohle mě třeba jako Twitter naučilo dělat jako krátký tweety. A myslím si, že TikTok by mě naučil dělat krátký videa. Takže myslím si, že pokud jako chcete udělat něco krátkého, úderného a dostat se rychle jako do virálu, to znamená být jako rychle známý na těchto sítích, tak ten TikTok je na to super platforma. Nicméně pak jsem se samozřejmě vyděsil, když jsem začal pátrat dál. No, měli jsme tu dojmy podobné a já jsem teda začal aktivně hledat třeba nějaký vzdělávací obsah a musím říct, že jsem byl potom příjemně překvapen, ale je k tomu až ke konci. Ty jsi už na to narazil, že teda na ten TikTok se máme nějakým způsobem možnost zaregistrovat. Já jsem se koukal na to, že si buď můžeš vytvořit separátní účet přímo na TikToku, anebo se na TikTok můžeš přihlásit pomocí nějakého účtu, třeba z Facebooku, nebo pomocí účtu třeba na Instagramu, Google účtu. Tak to je takové první doporučení, které bych chtěla, abys nám řekl, co teda máme využít k té registraci. My jsme tuto téma nakousávali několikrát. Já nejsem úplně velkým zastáncem toho používání těch jednotných přihlášení ke všemu, jak už jsme říkali, má to svý pro a proti. Mně se docela líbila možnost, pokud náhodou máte iPhone, tak tam je možnost zaregistrovat se jako Apple uživatel, jakož už to neznámý, ono vám to vytvoří nějaký náhodný ID, jakože já se Apple User 57927, nebo něco takového a vlastně jako jste tam anonymně v tu chvíli. S tím, že ale můžete dělat úplně všechno, a máte teda ošklivý jméno, jo. A pokud se nahráte fotku, tak můžete to mé odebírat lidi, všechno sledovat a o vás nikdo nic neví. Takže z tohohle z toho hlediska, jakoby té registrace, je to udělaný relativně v pohodě, můžete se tam založit nějaký e-mail, fakeový účet, nechce to po vás telefon, nic dalšího, chce to prostě nějaký e-mail, případně se teda přásíte Facebookem a tak, ale v tu chvíli o vás ta služba jako všechno, jako spoustu věcí o vás může v tu chvíli zjistit. Já jsem si na TikToku udělal úplně separátní účet, přímo jsem se zaregistroval na TikTok svým uh, e-mailem, myslím, že to ještě potom chtělo taky telefonní číslo, protože taky nejsem příznivce toho, když uh, se přihlašuješ prostě do těch, sociálních sítí pomocí jiných účtů ze jiných sociálních sítí. Jak už jsem říkal, tam je ten problém i s tím, když ti to někde, někdo, někdo ne, nemusí to zrovna hacknout, ale třeba vám zablokuje ta síť prostě účet, tak pak se nedostanete nikam jinam. Takže z hlediska té bezpečnosti bys doporučil ten Apple ID a když někdo Apple ID nemá, když má třeba někdo Android, tak, tak asi ten separé účet asi, asi jo, se pade účet na nějaký mail, který není přímo jako třeba váš, že Pavel Tečka Matějček za hráčem za nebo něco podobného. Zůstaňme ještě chvilku u té bezpečnosti. TikTok měl v minulosti několik bezpečnostních problémů. Ty jsi už taky naznačil, že třeba ten provozovatel, který za ním stojí, tak má, je v Číně, nemusí to na nás působit úplně důvěryhodně. Jak se k těm problémům stavěl Můžeme dneska té síti důvěřovat? Nebo jaký to na tebe dělá dojem? Působí ta síť dneska důvěryhodně? TikTok jako měl hodně bezpečnostních problémů. U nás je trošku výhoda, že jsme v EU, takže ne všechno si může dovolit. Nicméně třeba v Americe došlo jako k tomu, že si potichu během tohoto roku, zase někdy, někdy byl prázdněn, se vlastně potichu změnilo podmínky použití a ukázalo se, že od té chvíle může a taky začal schromažďovat automaticky biometrický údaje, jako jsou otisky v obličeje, záznamy jako hlasu, hlasovou analýzu, vlastně něco podobného, jako tenkrát proběhlo u našeho oblíbeného Clubhouse. A teď jsem marně i přemýšlel, jak se aplikace jmenuje, protože už oni vůbec není slyšet. Jo? Před rokem to bylo v každém díle a dneska potom neštěkne pes. Oproti tomu TikTok o tom se mluví stále. Jo? E, nicméně, abych se tomu vrátil. Mělo to spoustu bezpečnostních problémů, co se týče tohodle, plus pak samozřejmě to, že to odesílalo nějaký data do Číny bez, bez toho vlastně jako vědomí těch uživatelů. No a dokonce i třeba jako hackerská skupina Anonymous byť samozřejmě ne vždy se dá věřit, tak ty sami jako prohlašují, že nemají ani nikdy nebudou mít uh, profil na TikToku, byť by tam asi zasáhli ty mladí a měli by jako velkou sledovanost a vyloženě prohlašují, že TikTok je jako čínský spyware a vyloženě se chová jako malware. A takovýhle prohlášení nejde na to jako více, nejde vlastně jenom o tohle, ale i různý služby jako VPNky a jiný věci, které dělají jako nějakou analýzu provozu, tak zjišťují, že odchází větší množství dat, než by mělo. Takže ta aplikace toho nás sbírá docela dost. Dokonce nedávno náš známý Daniel dočekal, vlastně zveřejňoval informaci převzatou od někde na rychlovkách o tom, že TikTok vám jako doporučí příspěvky od lidí, co žijí ve vašem okolí. Jo? Takže tím pádem je ve jasný, že to nějakým způsobem sbírá informace buď o vašich Wi-Fi a porovnává jejich polohu, nebo to přímo bere gps nebo něco dalšího, což by dělat neměl. Takže já bych tomu moc nevěřil. Takže z toho mě tak trošku vyplývá, že asi úplně nedoporučuješ instalovat si tu mobilní aplikaci, že je spíš lepší to teda nebo bezpečnější používat to přes internetový prohlížeč já jsem to přes prohlížeč jako neskoušel ještě, já jsem se tu aplikace nainstaloval pod tím anonimním userem s tím, že jí tady mám jako dočasně, mně se ten TikTok jako by líbil jako platforma pro nějaký jako promo, ale já se fakt jako za nějaký paranoje bych na to zvolil nějaký jako separátní zařízení, na nic jiného nebude. Potažmo bych to dělal všechno v počítači. Jo? Protože i vzhledem k tomu, jaký content by tam třeba připravovali učitelé, tak se možná jako vyplatí udělat nějaký střehy krátkých nějakých videí, ukázek a to prostě dát dohromady v počítači v tom určitém formátu a pak to tam vlastně nahrát. Jo? Jediný, co musíte držet, jak je těch v tom formátu 720 na 1080 do 1800, teď jsem jistý, ale je tam specifikovaný formát přímo na té stránce, je to video musí být jako na výšku oříznutý, takže když to nahráváte, tak to musíte takzvaně kropnout, aby to vypadalo jak z mobilu a pak to tam může trávat z počítače. Takže já bych volil určitě tuhle tu formu. Já ani v Facebooku, když jsem měl, tak jsem aplikaci neměl v telefonu, ale používal jsem webový ozraní. Pojďme teda teď k tomu obsahu trošku. Takže z toho technického hlediska jsme to víceméně, bych řekl, probrali. A když už se teda někdo rozhodne používat tu mobilní aplikaci, tak určitě by si měl dát pozor na to, co jí povoluje a k jakým třeba materiálům v tom mobilu jí dává přístup. No ale já si myslím, že ty rizika jsou i taky v tom samotném obsahu. Já třeba, když jsem ten tu síť viděl poprvé, tak jsem byl dost jako překvapený, co tam třeba ty děti dávají. V čem ty spatřuješ taková největší rizika z hlediska toho, co tam kdo publikuje na tom, na tom profilu svém? Hele, určitě těch rizik je tam víc, jo. Asi jedna z prvních věcí, kterou jsem slyšel, tak spousta uživatelů tam na první dobu vidělo, různý formy jako pornografie, od lehčích až jako potvrčí, jo, takže jako na první dobu jsem někdo podíval a na ně skočilo nějaký něco jako neúplně pěkného, co by na vás skákat jako mělo, takže to je asi jako věc, která třeba mě se to neobjevilo, já jsem za zatím neviděl, ale strávil jsem s tím prostě jenom pár hodin, Nicméně, co mě na tom nejvíc zaráželo, tak byly takzvané challenge. TikTok je takzvané jako o challengech. Challenge jsou takový různý jako výzvy, které se vždycky začnou jako šířit jak aktuálně třeba lítala výzva, že pustíte jednu určitou písničku a v momentě, kdy se tam ozve jako dvojí klepnutí nebo bouchnutí, někomu kopnete dvakrát do dveří a utečete. Jo, což jako vypadá jako nevená zábava. Nicméně už jsem tam viděl jako challenge skoků z mostu, jako do vody. Byl tam chlapec, který mu mohlo být tak prostě mezi 15 a 17, který skákal tady do Vltavy z pražského železničního mostu pod Vyšehradem, z toho horního oblouku, což je docela jako veška. A teď samozřejmě jako, jasně, v momentě, kdy tohle se udělá týpek, který skáče, je to prostě někdo, kdo jako plave, někdo, kdo v té vodě se třeba potápil nebo něco, což teda pochybuju, Ale pokud to dělá někdo, kdo ví, co dělá, tak to vypadá jako efektně. A je to, je to podobný, stejný problém byl na Instagramu, jo, že vlastně vidíte někoho, kdo něco jako umí a má to pak tendenci napodobit. A tady v těch challengech ty děti vlastně jsou vyzývaní k tomu, aby napodobili ty challenge, na, jako jo, natočili sami sebe, dali tam ten hashtag, něco challenge a poslali to prostě dál a sbírali další lajky a komenty. No, ale jsem to, že tam přijde si třeba světý kluk, který neumí pořádně plavat, ale viděl to na TikToku, přijde mu to hrozně super a skočí s touhle pilíře. A když skočí blbě, jak se prostě rozmázne u tu lutavu. Jo, takže já vidím obrovský nebezpečí vlastně tady v tom, v tom, že se někdo bude snažit napodobovat někoho při nějaké činnosti, která povede ne třeba k úrazu, ale třeba jako na psychiku, nebo z nějakých psychologických efektů může mít nějaké negativní důsledky. To je možná i takové riziko, které jako já vidím jako největší, jo? že už třeba na Instagramu je to vidět, ale tady na tom TikToku bych řekl, že je to ještě jako násobně větší problém. A to je, já bych řekl, v některých těch případech úplná absence jako autentičnosti. Tam ty děti mají pocit, že prostě to, co tam někdo jako předvádí, ono to že, to, že to zkrátka jakoby je reálné. Ono to možná vychází už z podstaty té sítě, kdy vlastně to začalo tím, že mohl se vlastně zpívat v uvozovkách na něco, co naspíval nějaký profík. Takže ta, ta neautentičnost nebo ta fejkovost je jakoby v DNA té sítě, jo. Hmm. A když pak jsem třeba viděl některé ty, jak si taky říkal, výzvy, tak jsem si říkal, no jo, tak to je ještě daleko horší, než třeba jsou na Instagramu různé filtry a různé takové ty zkrášlovací mechanismy a tak dál, které teda mohou napáchat spoustu škody, ale tady v tomhle tom třeba já spatřu. Taky velké riziko. Jinak s tím pornem, to se třeba stalo mně, nebylo to možná přímo porno, vypadalo to tak jako nevinně, jen jsem tam prostě kliknul na nějakou, a to jsem tam ještě nebyl ani zaregistrovaný, jenom jsem prostě na té úvodní stránce kliknul na nějakou takovouhle písničku, no a ten text byl jako dost drsný. Hele, já jsem viděl jako několik profilů, kde vlastně jako holky se slíkaly za nějakým třeba červeným filtrem a to byl taky challenge nějakého minulého roku, že tam bylo jako něco jako filtr červený lampy nebo něco podobného vlastně a tam jenom siluje ta dívky. A na internetu jsou nástroje, které vám umožní ten filtr jakoby odfiltrovat pryč, takže pak vidíte jako přímo to tělo té dívky, jo? protože na samozřejmě se slíkla, aby na sobě neměla žádnou vrstvu navíc a tak dále. Takže to jako nebylo hezký. Jinak, když jsme teda zmínili, dneska se víme o učitelích a zatím se o nich toho moc neřeklo, jo? tak v říjnu, jestli se nepletu, možná mě oprav, tak byl měsíc učitelů. Jo? Tak byl to jako měsíc učitelů, kdy jsem měl vzdát učitelům. A na Instagramu to děcka vzali po svém a vyhlásili vlastně výzvu, která se šířila ten rok a to bylo dej facku učiteli. Jo? Takže jste měli nafotit nebo natočit prostě sebe, jak svým učitelem, jakým učiteli dáte lepáka. A samozřejmě ty to zkusili a stali se tak jako virálními což je jako už trošku zahranou, tady už se no, trošku, to jako hodně zahranou, že tady to už je vlastně jako normálně kyberšikaná, ještě jako veřejně prezentovaná já už jako na to nacházím tak slušný výrazy, protože to jako je slušně řečeno jako demence z těch dětí, protože oni se jako chtějí jenom dokázat, že to můžou udělat, byť samozřejmě jednou, protože za to pak jako přijde nějaký trest, ale pro ně ta viděna toho zviditelnění se je větší a přebíjí ten půl sebezáchovy, který by jim to nikdy jako nedovolil prostě udělat. Ta ztrácí pak půd sebezáchovy. No, tak to jsem ani nezaznamenal takovouhle výzvu, ale zní to teda dost drsně. Teď jsme se vlastně pořád bavili o těch dětech, jo. Nebo teď už, jsme, teď už jsme tak hezky vlastně přešli, nebo v úvozovkách hezky přešli k těm učitelům. Aby to teda nevyznělo jenom jako, že tam jenom najdeme to největší zlo a špínu a, a jenom to nejhorší, co tam je. Tak já pozoruju za poslední možná rok, že právě na ten TikTok který tak trošku byl takovým jako vyhrazeným prostorem fakt jako hodně mladých lidí a dětí, takže tam jakoby za nimi přicházejí učitelé nebo dospěláci, což je něco prostě podobného, jako se třeba stalo na Facebooku nebo na Twitteru nebo na jiných jako sociálních sítích, že vždycky ty děti někam jako utečou. A nějakou akorát prostě připadá, že čím dál víc, když ty děti někam utečou, tak tím, tím víc tam dostávají prostor uh, právě k takovým jakoby brutálnějším jako zábavám, jo. Ten TikTok je takový prostě, že ono, ono to tě tam nutí, že jo? vlastně tu rychlou reakci udělat a jsou tam prostě různé nástroje a, a různé ty výzvy a tak dál. Takže teď už tam za nimi zase přicházíme teda my, dinosauři. Našel jsi tam třeba také nějakou zajímavou osobnost třeba z tvého oboru z bezpečnosti z bezpečnosti jsem ještě nehledal, se přiznám, byť mě to napadlo, ale samozřejmě napadlo, že já bych začal dělat nějaký videa o bezpečnosti krátký, možná, možná to jako zkusím, až se budu nudit někdy, někdy o prázdninách, tak jako v letních bych to viděl, do té doby nevím. Každopádně mě třeba na TikTok nalákala zakladatelka projektu UOL, neboli účetnictví online, což vlastně úplně skvělá dáma, která je, jako je starší než já, jako rozhodně o pár let, ale začala dělat na TikToku videa a dělá je fakt jako vtipně. Prostě jako a nechci být vůbec jako genderově prostě to, ale jako na, na ženskou kolem padesátky prostě jsem, jako já se to vždycky směju prostě, jo. Nečekal bych to prostě od někoho, kdo se zabývá účetnictvím, což má člověk spojenýho s nějakou jako suchotou, tak prostě tohle, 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 ženská mě prostě rozsekává, když to řeknu úplně lidsky. A to je jako super. A líbí se mi, že jako chytla ten TikTok tu platformu, využila ten její potenciál prostě a dává to pak i na LinkedIn a dál prostě a šíří to. A to se to se mi jako líbilo. Ta forma, kterou tam ona jako prezentuje to už to a sebe. Takže jsou to jako krátká zábavná videa, která ale mají nějaký jako ještě výukový smysl. Právě, právě určitě, no to je právě to, co si myslím, že mě na tom taky zaujalo asi nejvíc. Jako jsem si taky říkal, do tak malého prostoru, kolik se toho vlastně jako musí vejít a, a jakým způsobem to teda upravit, aby to bylo výukové video, které je zároveň nějakým takovým tím klipovitým způsobem udělané, ale aby bylo prostě přijatelné, aby zároveň fakt to jako k něčemu bylo. No a zjistil jsem, že tam je docela dost učitelů, a to teda nejen učitelů zahraničních, jeden z prvních účtu, které jsem tam našel, je Matt Miller, můj oblíbený, ale z těch českých třeba Bronislav Sobotka, Daniel Pražák. Vůbec jsem neznal paní Štěpánku Cimlovou, která opravdu dělá výborné klipy a věnuje se i takovým záležitostem třeba ze školní legislativy. Takže určitě na tom TikToku je možné najít spoustu dobrého, zábavného vzdělávacího obsahu který je jako docela k zamišlení, je k zamišlení nejenom jakoby z hlediska toho TikToku, ale vůbec z hlediska tvorby výukových materiálů a z hlediska mikrolearningu, prostě krátkých výukových videí, které si třeba to dítě může pustit na mobilu, já nevím, cestou do školy. Takže, aby jsme to tady jenom jako nehanili, tak určitě doporučuju podívat se na odkazy, které zase budou v našem e-learningu na učitele a když jsem se o to zajímal, tak vlastně do toho vyhledávacího políčka stačilo napsat učitel nebo třeba základní škola. A možná, že třeba objevíte nějakou inspirativní osobnost z vašeho okolí a vůbec by vás ani nenapadlo, že na tom TikToku by nějakým způsobem mohla něco publikovat a třeba vás to bude inspirovat. Ale já, já, ještě doplním, že na Tiktoku je spousta i jiných edukativních videí, a to třeba i v rámci těch challenge, Jsou to i různý třeba pokusy. Já jsem viděl, že tam je spousta jako jednoduchých pokusů, který se dřív zkoušeli prostě v chemii, dneska už na to třeba často nebývá ve školách tolik času nebo prostoru, a ne, nebo se naopak něco můžete udělat jako doma, že na to nepotřebujete ten lab. A tyhle ty věci tam najdete, jo. Takže je tam i spousta, jako dokonce moje žena na TikToku sleduje různý takovýhle zlepšováky, tam přímo kategorie takových různých jako live hacků, kde jsou fakt jako ty videa a ty se zmiňoval ten limit a ten limit je na TikToku 60 sekund v základu a teďka to zvedali na 3 minuty a snad by se měl zvednout až na 5, jako v některých případech. Teďka jsem měl z počítače nahrát až 5 minutový video. Jo, takže ono samozřejmě nejdůležitější je těch prvních několik vteřin, jestli to zaujme. Nicméně můžete tam nahrávat teďka z kompu až pětiminutový videa. Musím říct, že mě to také inspirovalo a nejenom, že jsem si říkal, že bych třeba něco zkusil dát na ten TikTok, ale prostě jsem se zamyslel nad tím, co učím, tak jestli to můžu rozsekat do nějakých maličkých třeba tematických celků. Jo, já třeba často dostávám dotaz, jakou fixu doporučuji lektorům jo, nebo obecně učitelům. A tak jsem si říkal, tak třeba udělat o těch fixách něco, že to by se mě určitě vešlo do těch 50 sekund. A Začal jsem prostě vymýšlet takové další témata, další mě třeba napadlo, jak zapojit síťový konektor a takhle. Takže mě to donutilo uvažovat o tom vzdělávacím obsahu trošičku zase z jiného úhlu. No, protože ten TikTok je vlastně úžasný v tom, že ti vlastně pomůže utřídit ty myšlenky, vosekat to takový ten, ne úplně balast, ale o věci, co prostě nejsou podstatné a zaměřit se jenom na tu podstatnou část. Jo. A samozřejmě viděl jsem několik videí, kde vlastně ty lidi ukážou něco strašně rychlé a vlastně tam pak prolink. a pokud vás zajímá víc, boom a odkaz na webovky nebo YouTube kanál. Jo. A na tohle je to podle mě super a dobře stojí jako podchyt tu myšlenku. V průběhu toho dnešního povídání tady už několikrát zaznělo challenge nebo výzva. Takže slovíčko týdne je jasné. Musí ta výzva vždycky být nějaká negativní, nebo jak to je s těmi výzvami? Naopak, výzva je vždy pozitivní. Výzva ti vždycky má motivovat k nějakému lepšímu výkonu. Stejně tak jako tvůj nadřízený tě nedává úkoly, ale pouze ti dává výzvy. Takže je na tobě, abys ty výzvy s chutí překonal. A stejně tak TikTok se snaží vám dávat nějaké výzvy, kde musíte splnit něco, co je buď trošku bláznivé, nebo vás to má něčemu naučit, anebo se u toho máte pobavit. A to je prostě challenge, takže musíte to zvládnout. A ty challenge jsou tam zajímavý, pokud jste na TikToku nikdy nebyli, určitě se na to mrkněte, minimálně, ať nejste out. A to by mohlo být další slovíčko dalšího týdne. Pavle, já ti moc děkuji, přeju ti, abys na tom TikToku našel co nejvíc zajímavého obsahu a možná, že znovu na příští týden se už jako dva zkušení TikTokeři pobavíme dál. Každopádně příštím díle budeme probírat alternativy TikToku. Teď se s tebou ale loučím a loučím se i s našimi posluchači a diváky na YouTube. Děkuji Václavé, taky se s tebou loučím, loučím se taky s našimi milými posluchači a sledujícími na YouTube a třeba se brzy budeme loučit i s našimi sledujícími na TikToku. Mějte se hezky a nashledanou. Tento podcast vám přinesl projekt SIPO. Na jehož financování se podílí Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy a Evropská unie.